Dobrý den, vítejte u další epizody. V této epizodě si vysvětlíme dalších pár programů, které lze použít, protože Fraps nefunguje na vše. Jsou to Camtasia Studio a Hypercam. Pro Bandicam pravděpodobně udělám samostatnou epizodu, podle toho, jak vyjde čas. To, co teď všech vidíte, co teď nahrávám, nahrávám Bandicamem. Je vidět pracovní plocha, podobně. Takže čas najít Camtasia Studio. Camtasia Studio je v podstatě opravdu střihačský program, který můžete stříhat videa. Ale já z něho používám jen součást Camtasia Recorder, která slouží k nahrání obrazovky počítače. Jde. Můžu ukázat, nevím, jestli budu přímo předvádět, ale poměrně jednoduchý princip. Jinak Camtasia Studio jako takové ke střihu jsem v životě nepoužil. Používám Sony Vegas, je mnohem více takových programů. Ty nejstandardnější, jak jsem říkal, některé z předešlých epizod Movie Maker. Dále pak Pinnacle Studio, Adobe After Effects, tuším. Je jich spousta. Doporučuji najít si jeden, který dokáže opravdu vše. Sony Vegasu jde provést naprosto cokoliv, například, a začít se s ním učit co nejdřív. I kdybyste dělali jen základní video. Postupem času, abyste se dostali k těm rozšířenějším možnostem. Takže máme tu v podstatě pět možností s tímhle tím. Můžeme nahrát obrazovku, můžeme nahrát hlasový záznam, můžeme Camtasia se dá použít k nahrání prezentace z PowerPointu do videosouboru, můžeme a tak podobně. Nebudu později ukazovat, jak se edituje pomocí Camtasia Studio, ukážu pouze Movie Maker a Sony Vegas Studio Pro, který je mnohonásobně lepší než Maker. Takže zvolíme si nahrání obrazovky, tady můžete si vybrat oblast, celá obrazovka, to je nastaveno teď, vlastní, můžete si předepsat, tady je návaznost, když zadáte, tak se bude měnit obě naraz, takže když dám 800, bude to na 700. No, protože to nevyšlo. Tuším, můžu to posunout? Můžu. Prý ne. Můžu. Tak. Zkusím znova. Ne, že bych si s tím někdy hrál, no, ale evidentně takhle. Když to odendám, tak nebudou propojeny velikosti, což znamená, že můžu si zvolit jakoukoliv velikost. Co prodlouží. Tady si můžu zvolit klasické zobrazení pro widescreen, pro 4:3, naposledy použité, to je 800 na 600, například používají některé starší hry 640 na 480, 1024 na 768, nebo každopádně můžete vzít a označit, co chcete nahrávat. Docela jednoduchý princip. Vstupy. Webkamera je vypnutá, můžete si nahrávat i webkameru. Audio zapnuto, mikrofon. Zde je nutné zadat zase u mě stereo mix, o tom už jsem říkal několikrát předtím, popřípadně mikrofon jako vstup pouze pro hlas. Pokud stereo mix, tak budete mít mikrofon, pokud si ho nezakážete ve stereo mixu, tak budete mít mikrofon plus zvuky počítače, cokoliv. Ať už je to hra. Hlasitost máme. Tady už není to, co bych pořádně řekl, tady se podíváme do nastavení. Zachycovat vrstvená okna. Vypnout úsporný režim.
Šetřič obrazovky, ano, tak se tomu říká. Od této verze dál mimochodem už nemám žádná skripta, takže vše beru z hlavy. Bude to vypadat, jak to vypadá. Tady to se doporučuje mít vypnuto, co já vím. Formát je Camrec, který je podle mě nepoužitelný, a AVI. AVI se používá... Camtasia používá svůj vlastní Camtasia kodek, který zachycuje dost menší soubory. Většinou, co já si pamatuju, se stejnou kvalitou. Ale to se stává u Camtasia i u dalšího, který předveduje audio desynchronizace, což znamená, že zvuk audio je posunut oproti videu. Jsou dva typy audio desynchronizace. Máte proměnou a konstantní. Konstantní je, že třeba audio je po celou dobu posunuto stejný čas, takže třeba o 2 sekundy po celou dobu videa. Proměna může být například vzrůstající nebo zmenšující se, pokud máme vzrůstající, tak jde o to, že čím dál jsme ve videu, přehrávání času videa, tak tím více se projevuje audio desynchronizace a tím více je zvuk posunut dopředu nebo dozadu oproti videu a naopak. Pak máme i náhodnou, což je absolutně nejhorší, jeden z nejhorších případů. Protože u náhodný to není možné odhadnout, prostě náhodně je posunován, naprosto zničen, téměř. Špatně se to opravuje, pak máme opravitelný typ, vlastně to je částečně, konstantní částečně proměná, což znamená, že třeba 1/3 videa to jde normálně, další třetinu to je to posunuto o 1 sekundu, další třetinu o 2 sekundy, tak to se dá spravit ve střížním programu. Jenom je to trochu náročnější. Vstupy. Frame rate, snímkovací frekvence 30, o tom už jsem mluvil, co to je. Video nastavení. Tady máme TechSmith Screen Capture Codec. To je použitý kodek. Klíčový snímek, takzvaně, což znamená, to je takový synchronizační bod, kdy se synchronizuje audio a video. V podstatě snímek jako obrázek s audiem. Je nutné jej toto 80 snímků po 80 snímcích přenastavit podle toho, co nahráváte, vyzkoušet, co jde nejplynuleji, nejlépe. Například jsem se s problémy setkal u hry Guka, která používá zajímavý grafický engine splitovací, s který v podstatě jede neustále jako jeden snímek za sekundu celá hra, přestože má animace, má všechno. A je to celkově velmi podivný. Trvalo mi velmi dlouho, než se mi to podalo nastavit. Nejlepší komprese, nejrychlejší komprese. Je to jednoduché. Zkratky, lze nastavit zkratky pro nahrávání, zaškrtnout, vybrat. Jednoduché. Program. Bla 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 bla. Ne, zbytečný. Jsou sami zbytečnosti v podstatě, pokud nahráváte, pak ukončíte nahrávání, tak musíte chvilku počkat, vyskočí vám okno, kde se začne soubor jako kdyby vytvářet a až pak ho můžete pořádně uložit. Myslím, že to bylo, já jsem si téměř jistý, že je to u tohoto programu. Zkoušet nahrávat nic nebudu, protože nevidím pořádně důvod, ale vidíte, můžete začít, skončit. Myslím, že tam někde ještě byla možnost zachycovat samotnou obrazovku, samotné okno tohoto. Takže to by byla jedna věc. Teď vypadá to, že nebudu mít dostatek času. No, uvidím, snad to bude fungovat. Hypercam, neboli další program. Je ten sam, v podstatě se jedná o podobnou verzi jako
Camtasia Recorder, akorát, že to nemá Camtasia Studio jako stříhání. Tady vidíte, můžete zase nastavit region, oblast, nebo dát celou obrazovku, okno, vibraci, upravovat. Je to v podstatě absolutně to samé. Nevím, co bych o tom ještě mohl říct. Tady dáte nahrát. Máte nastavení. Zajímavé, že používám jako kodek, protože jsem Hypercam nemá samostatný dobrý kodek. Používám TechSmith Screen Capture kodek od Camtasia. Tady zase snímkovací frekvence, nahrávací, přehrávací, klíčový snímek, o tom už jsem všem mluvil, kam se soubory, nastavení audio, nahrávat zvuk, zařízení, vstupu stereo mix, MP3, žádné nastavení, tady mám nastavení pro MP3, tady zase nahrávání kurzoru, nahrávání vrstvených oken, přidat no, výbuch hvězd, no, je to takový efekt pro přikliknutí, nastavení efektu, barva toho efektu, interface, tady máte zkratky pro nastavení, ukazovat hranice nahrávání, což je toto, zase označíte, můžete nahrávat jednoduché. Jinak čas zatím vypadá, že vyšel, takže ještě ukážu to, co nahrávám teď, což je Bandicam. Tady vidíte rozlišení. Bandicam je v podstatě všechny programy, které jsem zmínil doteď pro nahrávání na steroidech, ale máte možnosti soubory DirectX nebo OpenGL, což je v podstatě stejný jako Fraps. Absolutně stejná funkce, zobrazí se vám to stejně. Vybrané pole, což je zase Hypercam plus Camtasia. Máte to všechno v jednom a musím říct, že formát, který používá, je naprosto vynikající, co se týče komprimace. Není tak dobrý jak můj H264, ale je naprosto dostačující. Cílová složka, kam nahráváme. Okno v pořadu, kdy popředí, mám vypnuto. Automatický záznam vypnut. Mám ho česky, jen tak mimochodem. Nahrávání mám na scroll, můžu zapauzovat, skryt ukazatel myši nemám, takže vidíte myš. Formát, tady to je můj používaný formát, MPEG 1 VBR, 60 snímků, 100% kvalita, audio MPEG 1 L2, 48 kHz, stereo 192 kilobajtů za sekundu, kilobitů, to rozeznat mezi kilobajty, bajty a bity. Tady se můžete podívat lépe. Nahrává naprosto bezztrátově. YouTube tedy občas kvalitu mírně zhorší, ale počítač je to naprosto bezdrátové. Bezztrátové. Můžete nahrávat screenshoty. To samé, jak, co má Fraps. O programu. A je to jednoduchý. To je v podstatě vše. Není nic, co bych dodal, jen tohle to je ještě okno pro to. Můžeme dát snímek, zapauzovat. Můžu vybrat plochu. Nyní mám nastavenou celou obrazovku, takže se mi neukazují hranice, se kterými bych mohl posouvat. Ale zajímavé, že s nimi můžu posouvat i při nahrávání, což není rozlišení. Vytvoří to pro mě nerozlišení. Což je docela taková zajímavost. Tady vidím velikost, bohužel mám jaksi příliš velké písmo, abych z té obrazovky mohl něco číst, takže to, co jsme doteďka nahrávám, je 14 minut, 252 mega. V nejvyšší možné kvalitě, v podstatě ve velmi vysokém rozlišení 1280 na 1024, což je vynikající, 250 mega. U her to bývá samozřejmě víc, ale i tak. 3 GB za 1,5 hodiny například. Hraní nějaké složitější grafické hry. Myslím, že to je vše. Dochází mi čas, takže se uvidíme zase příště. Komentujte, všechno čtu, na většinu odpovídám. Naschledanou.